To je strašně zajímavé. K čemu to přijedu, ne? Já tu přijadu na mesi dva, že? Tak, tři smilovice. Na nějaký jako mléční bázi ve své podstatě. Jakože to nechutná jako pivo, ale je to jako zajímavé. Ale... Nebo možná ne za tolik tvarůstky, jako třeba droždí, že jo? Což ono, občas ta chuť to jako připomíná trošku. Neříkám kyselá, čo? Ale tak cigány. Jdu s tebou, bo. Cigány. Zár, vole, hlavu. Zár, zár. Kouš to? To je dobrý gol. Ty pičo, má. Fuj. Jo. Je dost. Vyba. Co to je, vole? To jsou kvasnice. Výborné. Výborné. Vy jste taky humáč. Super. Hej, není, je to já, ne. To je hnusné akcip, ty vole. Co znám to tady nalil, bo za sračku, ty vole. Vy si něco. Hej, ty mi z toho vyhodilo. Promiň, ale ty jsi fakt motaš, jo. Je to kvasnicová. Jo, jo. Podle mě to, co jsi uvařil doma, tak to zasere i prdel na to štijátra, jako. Ale a je to kvasnicová. Počkej, vy tady máte domácí navařené pivo a to si vařil ty? A tak mi pověz k tomu všechno, protože já to chci znát. Já chci mít taky pivovar svůj. Tak to je super. Ne, hej, vem si to, bude reklama. Budu reklama? Zase. Zvík se tam. A vidět to teplé. No, to je ještě nedozrálý teďka. Ne, já ale musíš říct, že si točíš nebo fotíš. Já točím. Fakt? Sakra. Já nemám tvoje pivo, ale zkusím to. Pojď nám spíš k tomu něco povědět ty. Jo. Jmenuje se Čmout. Ještě není ready, čekám až... To je... Až dozraje a dám ho, potom neodozraje. Jakože vzorek Čmout. Ale říkám ti, že to zabetonuje žaludek. Ty do toho spadlo uzené, ne? To je hodně Čmout. Ty do toho spadlo uzené. Jako zabetonuje to žaludek. Věř tomu, že jo? Jako spadla uzená kýta do vody a teďka se to prodává. Tak ti říkám, že to zabetonuje žaludek i prdele. Ne, tam jsou kvasnice. To je asi nedokvašené možná. Tak říkáš, že teprve čeká. Nedokvašené, ano. Hej, my jsme tady všichni experti úplně. Dane, jsi syn. A máš velké? No. Malý. Fuck. Já jsem rám dělal písička, že jsou malé. Ale nejsou moc slavné. Třeba. Já mám právě jako pár věcí, které třeba vůbec jako nechápu, proč ten mozek tak jako funguje, jo. Protože já bohužel prostě jako jsem nějakým způsobem prostě jako chytrej a uvědomuji si ve své podstatě jako většinu těch věcí. Dane,
A vím třeba, jakoby, co bych měl přesně dělat pro to, abych jako se dostal jakoby, z toho patosu, ve kterém se pohybuju jako roky. Ale já to prostě odmítám dělat. A není to jako, že ani tam není jako morální hledisko, je to prostě já to nejsem schopný dělat, prostě. Přitom vím jako přesně, o co ne. Ale, no. Častokrát je to jako strašně jednoduché. Že ve své podstatě ty i jako souhlasíš jako s tou myšlenkou, která tam je. Prostě jakoby to dává smysl, je to prostě úplně jasné, není o čem diskutovat. Ale prostě nejsi schopný to dělat jako z nějakého důvodu. Protože prostě já nevím proč. Já vlastně do teď nevím proč. A to je divný prostě, A to je prostě určitá jako mezera jako v realitě, kterou ty vůbec nedokážeš jako překlenout. A strašně divně se s ním jako žije prostě. To je fakt divný. Ale no, má to své výhody. Jako naučí to člověka fakt jako brutální pokoře třeba. Jo, nic neudělá. No to já bojuji. Dane. Bojuji. Syne. Brutální pokoře k věcem tě to naučí. Což podle mě jako není negativní věc. Ježišmarja, to ne. To je ta kočka, o kterou mi ukazovali. To je ona. Takže se jmenuje. A proč jí nejde? Ale mi ji dneska ukazovala. U mrtvé kočky, vole. To bude nějaké znamení, vole. U mrtvé kočky. Ale ona už tady přilezí celý den, takže to je v pohodě. No, jo, ona právě spí. Kam jdete? Tak my jdeme asi do. Já jdu na taxi a... Já jdu pěšku. A kam je? Na bankači? Hmm.